zvu k tomu, abychom využili milosti tohoto času, abychom se co nejvíc, řekněme, nechali proniknout a sami pronikli pomocí své víry, touhy, vlastně do toho tajemství, které nám Velikonoce zpřítomňují. Jde o takové tři základní vítězství nebo tři vítězství ve třech oblastech. Hřích. Je mnoho lidí, kteří opravdu zažili obrovskou úlevu, obřevské vzkříšení, můžeme říct, svého nitra, svého života, svého bytostného dýchání tím, že našli odpuštění. Je to také vítězství nad temnotou. Víte, je velmi důležité, možná, že dnes to není tak silné, i když, řekl bych, zrovna mi říkali jedni známí, jak jejich syn, který je někde v 9. třídě, tak jak vlastně mezi těmi mladými lidmi je to, co bylo velmi rozšířené, já nevím, před těmi nějakých těch 60. letech, ten existencialismus, který Sartre a tak dále, kteří prostě nějak vnímali tyhle ty chytrý, vnímaví lidi v té době, kdy opravdu křesťanství nějakým způsobem bylo razantně odkloněno, odraženo dokonce v mnoha místech, tak vlastně prožívali obrovské krize, absurditu bytí a v podstatě řekli, že hlavní smysl je v tom, abychom tu absurditu přežili. To znamená vydrželi, anebo to skončili. A tak dále. To znamená opravdu jedno z těch vítězství, kterým můžeme být proniknuti a kterého se máme nadechnout, je vlastně vítězství nad tou absurditou, která jako kdyby se zdá tak silná v tomto světě. K čemu to všechno je? Když stejně nakonec zemřeme, když stejně se s dětma rozhádáme, když se nakonec stejně 70% manželství rozpadá a tak dále, a tak dále. A potom je to třetí vítězství a to je vítězství nad smrtí. Teď v té oblasti psychologie asi nejvíc frčí, nebo jak to říct. Teď jsem zase na to narazil, někde na to, že vlastně v základu mnoha těch konfliktů, nerozumění, takového toho a já si chci ještě užít a tak dále, ono to souvisí samozřejmě s tím druhým bodem, tak je ten podvědomý strach, úzkost ze smrti. A právě Velikonoce zase by nás měly proniknout tady tím vítězstvím. Jo, samozřejmě k tomu ten prostor, kde se tohle to stane, kde se najednou člověk tohle může zažít, tak jsou různé prostory. Může to být dokonce i hrob. Dneska jsme pozváni evangeliem do hrobky, že jo, kam Maří Magdaléna vidí hrobku prázdnou. Petr, Jan taky tam přiběhnou a vlastně stane se to pro ně určitým, možná bychom mohli říct odborně, teologickým prostorem, kde zažijou tu nadpřirozenou transcendentní zkušenost, že zakusí, vidí tam toho chlápka v tom bílém rouchu. Je to jeden z výrazových způsobů, jak vlastně opravdu i vyjádřit, že to, co nás čeká, má osobní charakter, že opravdu se s těma našima drahýma setkáme. Že jsou tam fakt lidi. Že to není jenom nějaký energie nebo nevím co. To znamená, toto je taky velmi důležitý. Ale ten prostor může být různý. Jo? Často je to opravdu setkání s tou smrtí někoho, koho jsme měli rádi, koho jsme milovali, nebo kdo je prostě v nějaký opravdu velmi těžký situaci. Já jsem zrovna včera taky jeden z mých prvků Bílé soboty bylo, že jsem šel v Klokotech na hřbitov, tam, kde už máme zaplacený flek, ne? Kde pravděpodobně se dá říct jednoho dne budou ty naše ostatky. Jo, ještě tam jenom trávník, no ale je tam prostě už flek, je to jasný, co je naše, platíme si nájem, bejvák, snad nám to někdo nevyfoukne, jo? A tak dále. To znamená, prostě je to ta realita, která je. Ale Velikonoce by nám opravdu měli i dát možná tady to, že se dokážeme na, já to trošku zlehčuju, ale že se opravdu dokážeme na ty věci podívat s odstupem. A já jsem dneska, když jsem ráno přemýšlel, o čem budu mluvit,
Tak jediné, co mě napadlo, tak mě napadla jedna z mých písní. A já jsem dneska, bude to poprvé, nikdy jsem to neudělal ještě, abych umše přikázání, stokázání nebo přikázání hrál píseň nějakou, k tomu svoji. Takže já bych teď zkusil zahrát píseň. Já jsem to tak nějak počítal, jestli to jsou 4-5 let, když vznikla před 5 lety. A je to takový možná něco, co snad vám i zprostředkuje tak ochutnat. To, co jsem třeba sám prožil, i když to bylo v kontextu něčeho, co nebylo vůbec jednoduché. Ono většinou, víte, pořádné věci nějak se zrodí, když prožíváme nějakou těžkost, nějakou konfrontaci s něčím, co je pro nás těžké. Ale najednou do toho vstoupilo to vítězství. Viděl jsem naději, jak s vírou tančila, a láska byla úplně u toho. Světlo se do toho, jak hudba valilo, jako když se koupeš v medu, jako když letíš úplně nad mraky, jako když se motýly milují, jako když se motýly milují, jako když se motýly milují, jako když se motýly milují. Viděl jsem naději, jak s vírou tančila, a láska byla úplně u toho. Srdce se jako vosk u toho tavilo, a špína stesk a tma úplně zmizely, jako když se slunce po ránu vynoří. Jako když se slunce po ránu vynoří. Jako když se slunce po ránu vynoří. Jako když krtek svý oči konečně protřesy. Viděl jsem naději, jak s vírou tančila, a láska byla úplně u toho. Rány se najednou úplně hojily, a křivdy vybledly jak mouka z kokosu, a všichni tančili v nebi i na zemi, a všichni tančili v nebi i na zemi, a všichni tančili v nebi i na zemi, a všichni tančili v nebi i na zemi. Viděl jsem naději, jak s vírou tančila, a láska byla úplně u toho. Srdce se jako vosk u toho tavilo, a špína, stesk a tma úplně zmizely, jako když se slunce po ránu vynoří. Jako když se slunce po ránu vynoří. Jako když se slunce po ránu vynoří. Jako když krtek svý oči konečně protřesy. Viděl jsem naději, jak s vírou tančila, a láska byla úplně u toho. Rány se najednou úplně hojily, a křivdy vybledly jak mouka z kokosu, a všichni tančili v nebi i na zemi, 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 a všichni tančili v nebi i na zemi.